9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tak, přátelé a kamarádi, dneska vám ukážu, objednal jsem si světlo VL49. Já používám na přisvětlení tady toto. Toto už mám dlouho. Jo. Je to na klasické, to jsem měl ještě kameru SJ. Mně zůstalo hodně baterek. Tohle je první model, já jsem ho sice upravil na ty baterie, ale oni už dělají ze zabudovanou baterií. Tohle je lepší, protože mám 10 baterií a můžu si měnit. Jo, to celá dobře to svítí. Tohle už není vodě odolné. A tady mám taky boxík a mám ještě pořád po ruce baterku. Tohle tež perfektně svítí. Jo. A potom mám ještě tady toto malé, tady tež myslíme u Lanzy. Já bych kecal. Můžu vidět. A to je malutké, to je tež výborné. Má to myslím 3 druhy, jednička, dvojka, trojka, čtvrka. Tak, na přisvětlení bomba. No a když jsou teplejší barvy, k tomu byly takové filtry, jo. To se tady nacvakne a to světlo je takové, jakože působí teplým dojmem. Jo, že to není takové přirozenější, to není to takové bílé. Takže to je taková rychlovka. No a tohleto. Podíváme se, co to je za firmu. U Lanzy, paní u Lanzy, jo, a jinak on tam má toho víc, on to má tak sestavené. Já jsem si k tomu ještě tady objednal tady takový kloub. Vypadá, že poctivý. Vypadá, že je poctivý. Žádný plast. Co tu máme? Máme tu rýžu, můžeme přijat korejskou. Návod, kablík C-čkový. A tohle tady ta je potvora. Tak podíváme se. Je to malé, lehoutké. Fíha. Nevím, jestli to je nabité. Tady jde přidat ještě. Přidat tady můžu nějaké mikrofony. Přidáme nebo něco. Jak se to zapíná? Takže, tady se to pouští. Vypadá, že svítí. A tady jsou stupně přidávání. Uvidíme, jak to bude svítit večer. Jestli tyhle ledky jsou lepší, nebo to je stejné. Má to svůj zdroj. Já jsem si nevšiml, že tady se to vypíná, zapíná. Jo? A tady je někde dioda, stav baterie ukazuje. Tady je mod, to nevím, co tu je. Nevím, k čemu to slouží ten mod. Jinak ty jiné modely mají už třeba, že přepínáte barvy, červená, modrá, žlutá. Ale uvidíme, jak to bude fungovat. A jde se tráva. Já už zkusím trošku vypnout, já potom to ještě zkouším ve tmě. Ještě je světlo, ale potom bych to vyzkoušel. No,
Vidíme. Takhle nějak to vypadá. Omlouvám se, jsem nachlazený. Trošku mám zmíněný hlas. Jo, takže tenhle typ Ulanzi VL49, jo, tenhle nebyl drahý, jinak v tady tom provedení je více typů. Už to třeba má barevné mody, jo, že si mačkáte, má to červené, modré, žluté, že si můžete scény nasvětlovat. Tohle má pouze funkci, jak říkám, to bílé studené světlo. Jo, já už jsem to trošku studoval. Tady se přidává, je tu až 1, 2, 3, 4. Tuto vyplete, vrátí se to do samé polohy, ale co chci říct, tady je klasický C-čkový konektor, tu se to vypíná, zapíná. Jinak to vydrželo na tu jedničku svítit, tuším, 6 hodin, což je hodně. A tady to M-ko ukazuje stav baterie. Jo, stav baterie. To je pro kontrolu. Jinak tady je taková kontrolka, když to nabíjíte, svítí červeně, jakmile nabíjíte, svítí zeleně, jo. Tady toto světlo už mám dlouho. Tady toto malé, to tež výborně svítí. Jo. Je to takové fakt malutké, nenapadné, ale má to sílu, jo. A je dobré, že tady ten Ulanzi, tady to přidané světlo má také takové dražky, kde si můžete ještě píchnout nějakou techniku, jestli máte něco na přenos zvuku, nějaké audio, jo. Takže si to můžete tady píchnout. A ukážu vám, jak to svítí. Já vypnu světlo a ukážu vám, jak to svítí. Jinak tohle je lehučké, jak říkám, nebylo drahé, kolem 170 Kč, ale jsou potom 200, 300, 400, už se to liší, ale to už má třeba digitál, jo, a má, jak říkám, má to ty barevné mody a jsou ještě světla tady ty Ulanzi, že mají magnety, jo, že mají po stranách magnety, že to kdekoliv můžete na kov cvaknout a prostě vám to drží. Jinak tohle světlo, co jsem vám ukazoval, tohle jsem měl jako první, jo, to kdysi bylo vodotěsné, voděodolné, ale já jsem to rozkuchal, protože já jsem to předělával na ty malé baterie. Jinak některé typy už mají zabudovanou baterku, ale to, když se vám stane, že to vybijete, čekáte několik hodin, než se to nabije, jo. Já to otevřu. Jo. Vytáhnu baterku a dám jenom, mám jich asi 10 těch baterek a tu mám ještě, jak jsem vám říkal, tu mám ještě v rezervě, takže nic by mě nemělo vykývat někde pod mě. Jinak tohle svítí tež brutálně. Tady jsem si přidělal, tež tu jsem přilepil tady ten šroub, protože to si můžu. Si můžu předělat světlo a můžu si to hodit tady. No, to se utáhne. Jo, vidíte, že si to můžu přijelat a mám ho třeba tady. Tohle vypadá dobře. Je to dobře, když se třeba chcete nějaké natáčet se večer. Tohle má taky dobrou svícavost. Vidíte, jednička, tam dolů. Dvojka, trojka, čtverka. Jo, 4 mody to má. Tohle má 2 mody, to je nejvíc, nejslaběji a SOS. No a tohle tež pěkně svítí, jo? Tohle je jednička. Jdeme to vyzkoušet, jak to svítí pod mě. Vonku je tma, zhasnu světlo a podíváme se. Takže je úplná tma a teď si zapnu to vrchní světlo, to Ulanzi. Jo, takže tohle je jednička. A teď přepneme. Dvojka,
trojka, čtyřka, pětka, tohle nejvíc, jo? Takže takhle to osvětlí scénu, což si myslím, že v podzemí nebo nějakým bunkru, nebo ve tmě, jako, že prostě to bude super. Vidíte, jak to pěkně stíhá. No, takže tohle mám naplno. Teď to vypnu a zapneme tady to malé. Takže tohle je jednička. Pojďte se, jaký to je malý halogen. Jo, malá ledka a pojďte se, jako to má svícavost. To má šílenou svícavost. Dokonce i tady ty malé už dělají, že mají rozšířené menu, jo. No a teď dívejte. Tohle je dvojka, trojka, čtverka, jo, takže čtyři. Takže tohle je nejvíc, jo. Tohle je nejvíc. Ale svítí to víc, jak to u Lanzy, určitě. Jo, a tam je jedna ledka. Určitě to svítí víc. No ale pěkně to osvětluje. Tak a teď si pustíme to spodní. Tady to spodní světlo. Takže já to vypnu. Tak a dáme si tady to spodní. Takže tohle je nejvíc. Jo, vidíte, že rozdíly jsou nepatrné. Myslím, že to menší a tady to úplně to spodní, že svítí víc než to u Lanzy. Ale nevím, možná se mi to zdá. V každém případě bude to super. Trošku jsem nachlazený, ale to nevadí. A teď pustíme všechny tři světla a dáme je naplno. Jo, takže ty dáme všechny světla a uvidíme, jak to bude. Takže tohle dáme naplno. Tohle naplno. A tohle už je jiné. Jo, je úplná tma. Jo, takže super. No, takže to můžu testovat. Teď mám všechny tři světla naplno. Je to malé, lehoučké, vydrží to. Takže to budu nosit pravidelně, já už to nosívám v batohu. Jo, a už by nemělo nic by nás nemělo zaskočit. Takže paráda. Tohle malutké, tohle prostě má nehoraznou sílu. To jde a vidí, že to by jinak svítí. Co jsem mohl možnost vyzkoušet ty světla, mi připadá, že tohle svítí nejvíc. I když se podívejte, je ta malá ledka, ale prostě připadá mi to, jako mají malý halogen, jo. Tohle taky není špatné. Pokud nějaké scény budete točit sami sebe, výborné, ale tohle taky, jako jo. Všechny prakticky mají ty slabší mody, aby vás neosvětlili. Jinak, kdo by chtěl tady to světlo u Lanzy, tak říkám, je asi tři typy jsou. A mají barevné mody už, jo? Že si dáte teplou barvu, červenou, žlutou, modrou, oranžovou a nasvítíte si scény, jak chcete a můžete fotit nebo natáčet. Jo? Ty stojí kolem 300, 300, 400, 500 a nevím, jestli jsou výsadnější. Já říkám, tohle bylo obič, tohle jsem vzal na zkoušku, jinak já používám dlouho tady tohle, mám světlo a tady toto. Jo, u toho mám, říkám, 10 baterek, nikdy jsem to nevybil až durh, že bych musel měnit, jo. Takže tak nějak to vypadá. No a uvidíme, jestli ještě
třeba pořídím ten novější model, tak taky vyzkouším. A jinak jako bomba. Tohle fakt už bych nasadil všecko ty světla, kdyby šel někde do extrému, fakt do jaké tmy. Ale jenom ten ta stačí normálně jedno světýlko. Teď říkám jednoduché menu, ty jiné modely už mají normálně barevné displeje na stav baterie. Tohle je takové obyč, ale prostě jde to, jo. Tady stav baterie. A tu se přidává doplna. Takže tak nějak to vypadá. Jo. Ale tohle jako bych neřekl, že fakt také malutké a má to nehoraznou sílu. Ale vemte si, že třeba, já nevím, kolik jsem dával v té době, 300 korun, 350 korun, teď jsem možná už jsou novější modely, novinky, už jsem hověl někde třeba 800, 900 korun tady to světlko. Ale říkám, tohle jako stačí, možná ještě bych pořídil s těma barevnýma modama, ale uvidím, podle mě to stačí. Já ještě mám na přisvětlení, mám čelovky na dálku. No ale ještě to budu, říkám, zkoušet, testovat. Byl jsem v podzemí, teď co jsme byli, v Polsku, ale měl jsem jenom tady tohle malé a tady toto. Tohle jsem zapomněl doma, jo, takže jsem ještě neměl možnost. Ale tyhle dvě, když jsem pustil, tak prostě ten tunel, co jsme šli, byl pěkně osvětlený. Takže děkuji za pozornost a potom budu, ještě vám ukážu, objednal jsem si na kamerku takové nalepovací protivětrné filtříky. Jo, takže uvidíme, jestli to nebude zavázet, když to budu dát do pouzdra. Tady ze předu asi ne, tady z vrchu by to vadilo. Něco proti větru, má to dojít, takže to budu zkoušet. Sadě bylo 10 kusů a uvidíme. Jinak ještě se učím tu kameru, zdá se mi tam je ten zvuk trošku, u devítky byl lepší, mi připadá ten zvuk. Tady zkouším ty různé mony, zkouším automat, tam je totiž na ten větr a potom tam je vypnuté a zapnuté nebo co. No tak jsem, tak to zkušám, ten automat není dobrý, takže jsem zapl protivětrné filtry a uvidíme. Protože když je vítr, tak jako kamera má co dělat, nechápu to. Ale jde to vyřešit, tam mám GoPro Media Mod a tam je už Molitanovi taky filtr. A jenže ten GoPro Media Mod, ten pořád nemám, ten mám jenom na přilbě, na motorce, když chci kecat do přilby, ale tady to nedávám, jo? Takže zkusím to tu nalepit a uvidíme. Tak zas někdy, čus.